Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Daleko lepší je nějakého šmoulu v horký letní den z pachy. Gargamel! Nemám rád Gargamela. Na ně, Azraeli! Posledím! Ať nám neutečou, za nimi! Vidíš, Azraeli, čeká tu na nás 5 malých šmoulí zákusků. Já už se těším. Měj se, taťko Gargameli! Cože? Ne! Okamžitě se vraťte! Šmoulovi oči, koukejte, to je mrzol! Dělejte jakoby nic! Azraeli, jeden z těch mrňavých pidižvíků chybí! Musel se utopit! Ale proč se tak usmívají? Je tady, dole! Co říkáš, Azraeli? Ale šmoula vzhůru nohama! Upeču si ho ve svém dortičku! Skoč, mrzouze, skoč! Skoč! Ještě kousek a máme křupavou šmoulí pochoutku. Co se to zase děje? Pomoc! Pomoc! Já myslím, že to mrzout určitě přežil. Neměli bychom ho jít hledat? Už mohli, čepičky, tamhle jde. Mrzoute! Proč jsi s námi do té vody taky neskočil? Ano, stačilo jen chvilku plavat. Nemám rád plavání. Protože to neumím. Cože? To snad ne. A já myslel, že všichni šmoulové umí plavat. Ano! Ano. Klid, Šmoulové moji, je naší povinností to mrzouta naučit. Žádný problém, taťko Šmoulo, plavat je stejně snadné, jako padat ze stromu. Nemám rád stromy. Není to vzrušující? Jdeme na to! Milí Šmoulové, na oslavu Mrzoutovy první plavecké lekce jsem napsal báseň s názvem Mrzout dělá cák. Voda cáká, hezky zurčí, když se mrzout plavat učí. Honem skoč a rychle plav, nauč se mít vodu rád, teprv pak se můžeš smát. O, mrzoute, ve vodě se ti bude moc líbit. To ano, možná, že tam uvidíš i velmi krásné šmouly. Jednoho vidím. Stačí! Už dost toho šmoulování! Pořádně se dívej, mrzoute! Vidíš, nic na tom není! A teď pěkně po šmoulovsku, mrzoute! Nemám rád pěkně po šmoulovsku. O, ti ohavní šmoulové vždycky utečou. Hepčí,
Buď vyskočí na strom, nebo skočí do jámy, pak zase do vody. Pčí! Pčí! Ale já je příště v té jejich vodě dostanu. Tentokrát mám naprosto dokonalý plán. Au! Pověz, co jsem řekl špatně, taťko Šmoulo? To víš, Siláku, někdy ovládáš něco moc dobře, ale druhé to naučit nedokážeš. To je sice pravda, ale myslím, že v nových plavkách by se to naučil rychleji. V nových plavkách? Já už vím, jak naučit mrzouta plavat. Stačí jedna šmoulí dobrůdka. Vždycky to vyjde. Mě to mňam. Zkus to taky, mrzouté. Nemám rád dobrůdky. Buď sticha, chlupáči, nebo tě vyhodím ven. Tak a jdeme na ryby, a tedy vlastně na šmouly. Tentokrát je dostaneme, Azraeli. Dneska jsi se zřejmě překonal, kutile. A můj bože, co je to? Hrdě vám představuji můj poslední vynález, šmouloplavač. Připraven, mrzouté? Pozor, spouštím tě! Úžasné, naprosto úžasné. Říkal jsem, že je to skvělý nápad. Azraeli, hele, šmoula ve vodě. Brzy budou plavat všichni šmoulové. V mé sírové omáčce. No jo. No, slez ty troubo jeden. Nechně. Co to bylo za rybu? Vypadalo to jako kočkoryba. To ne, tohle jsem ale nechtěl. Šlo ti to dobře, teď to zkus sám. Pěkně se odraz a skoč. Nemám rád skákání. Epčí! Epčí! Za všechno můžou šmoulové. Nebýt těch malých modrých pidžvíků, nebyl bych teď tak strašně nastydlý. Aha, to je ono, to je ono. Epčí! Jsem já to ale genius. O, jsem zlý, velmi zlý, to tu o mě každý ví. Děj se, co děj, jsem velký čaroděj. Vůbec neváhej, já nejsem dobroděj. Hej. V tomhle nás ti hloupí šmoulové nikdy nemůžou poznat. Teď vypadáš jako opravdový plavec. Co pak mu nové plavky nějak pomůžou? Uvidíte. Zkus plavat trochu nešikovně, mrzouté. Jako plavu já. Pozor, nešiko, cákáš. No, tohle přece umí každý šmoula. Do toho, mrzouté. To jsou věci. Ani tenhle styl nevyšel. Zkusili jsme všechno, taťko Šmoulo, ale nic nepomáhá. Možná, že se mrzout plavání bojí. Myslím, že mrzout potřebuje především motivaci. Něco, co by ho přinutilo plavat. Já bych teď hlavně potřebovala uschnout. Kvák, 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 kvák. Kvák, kvák, kvák. Kvák, kvák, kvák. Vidíš, že je to zábavné, Azraeli?
Kvá, kvá, kvá. Šmoula na obzoru! Kvák, kvák, kvák! Šmoulíček, nemám rád plavání! Kvák, kvák, kvák! Hele, Azraeli, šmoulo prcek! Heh, velmi chutné masíčko! Kvák, kvák, kvák! Šmoulíček! Můj první šmoula není velký, ale za to bude křehoučký. Kvák, kvák, kvák. To není obyčejný kačer, to je Gargamel. Šmouličku! Šmouličku! Máme prémii, Azraeli, dva šmouly, pro každého jeden. Gargamel! Nemám rád Gargamela. Pomůžu ti, Mrzoute! Ne, Siláku, Mrzout to zvládne všechno sám. Hurá! Ty nejsi jenom plavec, Mrzoute, jsi také hrdina. Naučil se plavat díky mému šmouloplavači. To ne, díky mé básni. Díky mému dortíčku. Všichni se pletete. Inspirovali ho jeho nové plavky. Mě inspiruje tvůj klobouk. Všichni jste se velice snažili, šmoulové moji. Dokonce i Nešika. Mrzout přece vůbec neuměl plavat, taťko. Jak zachránil miminko? To je tak. Když je někdo milovaný v nebezpečí, zapomeneš na vlastní strach. Láska ti dá sílu zvládnout věci, které jinak nesvedeš. Láska je nejšmoulovatější věc na světě. Viď, taťko Šmoulo? Mrzouté, halo, mrzouté, rychle, pojď už, jdem si zahrát fotbal. Nemám rád fotbal. Jsem totiž plavec.